jako by nejednou hezké výročí. Jedno všichni znáte, naše republika bude slavit 100 let. A já musím říct, že jsem hrdý na to, že Sokolové Poděbradští těch let slaví o docela dost více, krásných 155. A abychom si toto výročí pamatovali, připomínali pro další generace a taky proto, že tento náš hezký prapor má také malé výročí, je mu 5 let, protože je to replika historického praporu, tak jsme se požádali u České obce Sokolské, aby nám odsouhlasila udělit si výroční pamětní šerpu tomu našemu výročí. Proto zde stojí praporečník a já ho prosím, aby snížil prapor a já mohl předat tuto slavnostní šerpu. Šerpa! Šerpa! Tati, šerpa! Zatím se úplně nedaří, ale nebojte, ta šerpa se na ten prapor jednou docela jistě uchytí. A právě teď se to povedlo. A protože je snadky možná dobře orientována, poradce nám natáčí směrem k podiu, ale to vyřešíme tím, že potom mám ten prapor nechat ukázat, tak abyste ho měli pěkně na očích praporečních podrobů. Jde celý sám, aby všichni viděli tuhletu výroční šerpu. Radku, pokračujeme dál. A překvapivě ano, slíbil jsem, že těch výročí je něco více, není to jen tak těchto pár významný. Máme tu ještě jedno hezké výročí, vzpomínkové. V tomto roce by oslavil 80 let náš zesnulý praporečník Jiří Havlík. Velice známá osoba Poděbrad, stojící praporečník, jeho vnuk také Jiří Havlík. Jiříku. Bratři a sestře, Sokolové se rozhodli udělit věčnou vzpomínku tvému dědovi a já bych tě požádal, abys učil svůj tento prapor a ty, abys provedl dekoraci naši šerpu. Užijte si krásný večer, děkuji, že jste přišli.